Strana 41, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte, vytvářejte obdobné slovní úlohy a řešte je. Tak se podíváme na úlohu A. Vlák jede průměrnou rychlostí 80 km za hodinu. Kolik kilometrů ujede za dvě a půl hodiny? Hmm. Tak já si tady otevřu linky, napíšu si Ačko a co vím, vlak průměrnou rychlostí 80 km za hodinu. Takže tady odtud výjíždí, nejme tomu, tak si tady mám Ačko a jede hodinu, takže tady to jsou koleje, jede jednu hodinu, jedna hodina a za tu jednu hodinu ujede 80 kilometrů. Jenže on nemá jet jenom jednu hodinu, ale on má je dvě a půl hodiny. Takže druhá hodina, ta bude stejně dlouhá. To je další jedna hodina a to bude dalších 80 kilometrů. Tak a půl hodiny tohle by byla celá hodina, tohle je jenom půl hodina, takže 80 děleno dvěma rovná se 40, takže 40 kilometrů. Tak a teďka si to umažu, abych to měl přesně, ty dvě a půl hodiny, tohle to je půl, jedna polovina hodiny, takže dvě a půl hodiny dohromady, 80 plus 80 plus 40. Takže 80 plus 80 je 160 plus 40 je 200. Vlak ujede, pokud jede průměrnou rychlostí 80 km za hodinu, za 2,5 hodiny 200 km. Podívám se na řešení. Vlak ujede za 2,5 hodiny. E, 200 km, tady je ještě výsledek bezvadný. Takže to byla slovní úloha A. Na slovní úlohu B a C se podíváme na následujících videích.